spadl na zem. Zase. Od Craftu. Vlastně to už teda dneska budete slyšet dobře, nebudu tam opět šílit z lajky za mikrofon. Každopádně jsem tady s Illuminátem. Čus lidi. A my se momentálně nacházíme u Illumináta v domečku. A akorát je teda teďka noc, takže se budeme vychrápat a lezeme se ráno, jo? Takže už je den. Dneska jsem si teda vzal jiné shadery a taky jsem si k tomu vzal buráky. A teda Iluna, ty tady máš takové krásné herby a já bych vám chtěl ukázat ještě tak rychlosti, jak jsem na tom já, a pak se hnedka vrhneme k tomu dnešnímu v podstatě projektu. No to už se budeme dělat dneska, takže pojď. Na creeper tady. Tak jo, takže tady původně stál můj barák. Tady jsem teda ještě postavila kvíle šagrky i nový pole. Akorát teda, protože Illuminát prostě byl tady ještě tohleto místo, což já chápu. Tak jsem to asi potom společně s Ferrym přesunuli World Editem vlastně sem. Kde tady mám ceduly. Jako to nějak vypadá vevnitř, to vypadá na hoře. Vlastně tamhle bydlí Jan. To už asi víte, jakoby, to už asi, kurva, ty jsi to zastavil. No, a teda co budeme dneska dělat? Ven. My jsme si řekli, že teda, protože dneska je opět asi, skoro 12 hodin už dokonce, což mě teda i překvapuje, ale už je skoro 12 hodin. A my budeme tady na tomhle místě vlastně stavit takový park, nebo nějakou zahradu, nebo jak se tomu má říkat, protože to říká se nějak jinak, já nechci tomu nějaký odborník, tady už jsme teda trošku začali, no tak už dneska dokonce. A to teda mám takovou malou věc, nevím, jak to nazvám, ukážu. A tady takhle my prostě budeme dělat nějaký ten park a to je asi všechno, takže to je ten timelapse a čus. Rododendron.
chlap, vím, že byl takový kratší, že jsme tady v podstatě nic moc neudělali, ale spíš jsem vám chtěl ukázat, jak jsem třeba pokročil s tím barákem a tak. A postavě jsem se takovýhle začal, tak nevím, proč tady jdu napíklad tu podělanou cestu, tyjo, ale tak to je jedno. Já jsem ti zaplavil house. Jo, tak. Tady mám zaplavený house, koukám, že to tady teče a pes jenom na to smutně kouká. Tak jo, doufám, že se vám to teda líbilo a uvidíme se v dalšího videa. Si. Portni se. Kde seš? Pču, zastavil jsi mě tam, představ si. Kde? Píču, jedna skurvená. Ty jsi tam nespa, ty seš... Ty vole, ty jsi takový kretén. Vole. Nope. Ty jsi fakt kretén. Vole, já tě nahlásím fakt, že jo. Čau. Vole, to není normální, vole.